Firma Bark River má takový zvláštní číslování tohohle modelu Bravo. Po Bravo 1 a Bravo 2 vzniknula i tato verze Bravo 1,5. To značí velikost, není to konkrétní rozměr, když možná kdybychom to poměřili, že by to třeba bylo 1,5 stopy. Nevím, ale myslím si, že to je jenom označení právě té velikosti, té velikostní řady, asi takhle. Robustní čepel. Pro změnu to není A2 Tool, ale CPM 3V. I Bark River začal trošku experimentovat s ocelemi. Takže se tam objevuje už spousta dalších ocelí, kromě té A2 obligátní. Uhlíkovka 1095, S35VN, 154CM. Právě tato CPM 3V a další. Tuším, že i Elmax už proběhne nějakýma menšíma nožema. Těch variant je spousta. My všechno neumíme, my umíme vždycky tu základní řadu v nějakých 5 verzích rukojetí většinou. Žádný další modely možný nejsou. Tady taky trošku jiný pouzdro. Sofistikovanější než běžně Bark River dělal.